Ahoj děti, podíváme se na stranu 11, opakování čtvercová síť. Čtvercová síť. Vidím šachovnici, vidím nějakou síť popsanou, tady vybarvené políčko. Nic, video. Teresko, tak pust se do toho. Čtvercová síť. Čtvercová síť. Každé políčko, čtverec ve čtvercové síti můžeme popsat pomocí souřadnic. Ha, co to jsou souřadnice? Tak to si nechám vysvětlit. Tak, tohle je čtvercová síť. Síť ze samých čtverců. Tak, co dál? Teďka mi ukazuješ sloupec a dáváš mu jméno A. Takže toto je sloupec A. Sloupec B, sloupec C, sloupec D. Máme pojmenované sloupce. A teď řádky. Řádek 1, řádek 2, řádek 3, řádek 4. Takže čtvercovou síť máme pojmenovanou, popsanou pomocí písmen, která nám popisují sloupce, a pomocí číslic, které nám popisují řádky. Co s tím? vybarvila z tři políčka. Červené, zelené, modré. Co dál? Červené políčko leží ve sloupci C v řádku dvě. Čili červené políčko leží ve sloupci C v řádku dvě. Čili, aha, to jsou ty souřadnice. Čili červené políčko má Souřadnice C2, jo. Tak dál, zelené políčko, sloupec A, řádek 3, čili zelené políčko má souřadnice A3, protože leží v tomto sloupci a v tomto řádku. Já si trošku zatypuji. Teď přijde na řadu modré políčko, a to leží ve sloupci D a ve čtvrtém řádku. Čili mohl ho by mít souřadnice D4. Schválně. Modré políčko. Aha, sloupec D. Aha, řádek 4. Souřadnice D4. Takže, co jsem se naučil? Naučil jsem se ve čtvercové síti za pomocí popsaných sloupců a řádků, vyhledávat a určovat políčka a popisovat je za pomocí souřadnic. To je dobrý, to by se mohlo hodit.